Takže začátek března 2024. Opět jsme se vydali na sever. Máme tady Benjamínka, Kubu, to je on, ve vší kráse. Naděje, budoucnost, dobrodružného cestování. Na severu je bída a hlad. Bída a hlad, takže Matěj, jelikož má jenom dítě jedno, tak má čas dělat takovýhle řízky. No a jedeme do Muotka, Tuntury, kde by neměl nikdo být. A já umírám, sluha rodiny, prastarý, ještě se nachcípaný asi 3 měsíce, jak snad se to zlepší. No, trochu ubrečenectví. Sob. Tak nás vyhodil z taxíka, prostě uprostřed ničeho. A je u popelnice. Chlapci balí ještě. Kubo, řekneš nám k tomu něco? Tohle je plachtovina od stanu a pod tím je plachta na kočárek. No, tak to je paráda. Chystáš se na děti, jo? No, to tě chválím. Vytetuju si je tady. Matýsek, 1976. Aha. Tak. Matýsek. Tak, Matěj, něco k tomu? Minus 20, bez rukavic člověk vydrží jenom malou chvilku, ale jde to. A když je +1, tak je to v pohodě. To nějak se jde divočinou na dálním severu. Jak to tady vypadá? A furt stejně to tady vypadá. Aha, konečně nějaký youtuber taky umí trochu dělat, hehe. Jde se dobře, Kubo, člověče, je to pecka. Jo? Jsem čekal, že to bude bořit a Přišlo mi to. to v pohodě. Jo? To se docela boří, teda. Trochu. Ty je teda krásně. Tady má super. Se tady prostrčit celý ruce. Ty vole, strašidlo. Bubák. Tady je bubák, ty vole. Pický. Dobrý fester, ty má, jaký dlouhej. To je stračí fester, ty vole. No tady to jede na dálným severu, 60. kolikátá? 8. rovnoběžka. Fester číslo 2 si dělá, vole, bušťáka. To vypadá velice pohodlně. No, skoč do ohně, já to natočím. No je teplo, ale jinak říkám, 67. rovnoběžka je docela vysoko. Jo? No 4. je, no nevím, prostě 400 km Nad Brdama. nad Brdama, vole jsme. No ne, tak počkej, 64. je polární kruh, plus 400 km, to bude nějakých 60, bude to. Zár? Jo, asi nejsem vidět, no. No, takže takhle my tady válčíme. Hele, minibar. Přemysl balí. Vstával v 10. 12 hodin spánku, pičo. Je nemocný rodinou 2 roky jsem to nezažil. a propadá trudomyslnosti trochu. Sakra, já se propadám. Včera se to propadalo a dneska se to bude propadat taky. Tamhle je ohniště. Tam se stojí Matěj. Přemek je pozadu trochu. Já už mám všechno zbalený, dámhle na kopci. Šprt, přesně tak. Má v tom bordel.
žádný pořádek. No a proto potom nestíhá. 58 minut, teda vteřin. Počkej. Už se to vyplo. A nebo se vypnul jenom displej. To je možný, viď? Tady si Matěj čistí zuby a ten má pořádek, to není jako přemysl. Takhle vypadá rozdíl mezi jedním a 2 dětma. 2 nemá ani zbalený stan, 1 má všechno. A žádný, já mám všechno hotový. Jo, tak. Takže špatné sněhové podmínky. Doufám, že si lidi, kteří chtějí jít na sever, zapamatujou, že to je i šichta. Tohle je jeden z nejsilnějších lidí, co znám. Takže moc lidí neznám. Tamhle druhej. Já jsem ten první. No, takže takhle postupujeme mokrým sněhem. Žádná hitparáda. Rychlost 2 km v hodině, ale správným směrem, to je důležitý. Ale další expert, no ten už má prošlápnuto, ten je v pohodě. Tak s boží pomocí jsme druhý den k večeru došli na Kurtojoki Autiotupa. Jedna z nejzapadlejších chalup v Laponsku. Druhý Češi za 10 let jsme tady a tak dále. A užíváme si. Tady vypadá. Ráno na strubu. Je hotový a jdu opravovat saně tady. Správně. No a teď stalo se neuvěřitelné a venku vylezlo normálně slunce. Normálně slunce vylezlo. Což se ještě nestalo. Tak na to čumíme jak puci. Protože sluníčko. Konec maličko. Sluníčko znamená, že bude jasno. A že by mohla se ochladit. Takže se líp bude lyžovat. Už se pojede. Snad. Včera to bylo +2, to byl těžký sníh, to byla těžká řehole. Prostup terénem velmi stížený. Tak uvidíme, měl by se ochladit. Čej to spraví. Dneska svítí sluníčko. Bude zima. 1 nebo 2 sruby budou, tohle je první, možná poslední, možná ještě jeden natrefíme. To musíme užít. To rozdávej ty kamna, ty vole. No jo, YouTube. Kdyby se točil, tak bych se slípnul úplně. YouTube. Se slípni, já to vypnu. A nemůžem, víš, na tom, to je takový to. Jak ty bitches na tom Instagramu vždycky, tyhle, dobrý a milisekunda, tyhle, bez kalhotek. Chcíš tohle, jak vždycky vyskočí. Dobrý, to bude mít, tyhle, milion zlídnutí. No, tak dneska se vyčasilo. Jak to tady vypadá, to konečně dobrý. To teplo, ale jak je jasno, jak bude mrznout, jestli to vydrží. Tady tu vodu překročíme a tamhle v dálce kopec Džorba, jak tak se jmenuje. Džerba, možná tam vylezem, spíš ne, ale tak to je všechno. Dneska super den, 3. den, neděle 3.3.2024. To je hezký, ne? Krát zatím není vidět ta šichta, ale teď se propad, no. A teď je to šichta. No to je na tom videu, to vypadá všechno strašně romanticky hezky, ale ta šichta, to je zatím. Musíš proti tomu slunci, co tam bude? To není vidět. Tak go. A Matěj zapad. A vždycky 30 metrů to jde a pak je to sekec. No, žádná krása nejde zadarmo, jak to má být. Tak takhle to tady vypadá. Nádhera. Žádný lidi, nikoho jsme nepotkali, jsme v Muotkatunturi tady. Na té chalupě jsme byli první za zimu. Poslední tam byli lidi v říjnu.
Takže konečně nějaká divočina. No, po ránu, noci nádherná polární záře byla. No. Takhle to vypadá. Kolik je? Tolik stupňů. Takhle to má vypadat po ránu na severu, když je reálný počasí. Tak, to je všechno. Konečně ráno, jak se patří. 15 pod nulou. Takhle to tady vypadá. Trochu se nám přidává mlha. Ježiš, tady někdo leží. Tamhle JJ, Kuba. A Matěj, zamávej! Matěj po ránu! Veselej, že je zima? Jako my všichni, sníh stvrdnul, tak snad to pojede. Snad to bude dobrý. To je totiž důležitý. Včera se to bořilo jak prase, takže obtížný pochod byl, ale jak to zmrzlo, tak by to mohlo být. Šustit by to mohlo být. Šustit by to mohlo hezky. A bude. No. Tady se dobře vaří, tam se dobře daří, takže tady už mám polívčičku. Klasický korejka s nějakou vitanou. Tady se dělá voda na čaj. Tak. Nádhera. Neboří se to, jak to zmrzlý. Paráda. Možné ráno 10 pod nulou. Kamarádi. Takhle to chodí na dálným. V zimě. No, není zrovna hnusně. Dnešek je za odměnu. Taky, ale chci něco poslat. No. Tamhle jdem, mezi ty dva kopce. Tak to vypadá v tom Finlandu. Když přeje počasí v březnu. Krásných něco 10 pod nulou. Tamhle od toho kopečku jdem. Říkám tamhle za ty pláně. No, není to nádhera. Západ slunce na dálném severu. Matěj. Kuba nepřežil. A někde bude. Jsme na Tuntury. Motka Tuntury. Dobrý sjezd. Já vím. No, nás taky ne. Jeno nikdy neví, kam vedou cesty boží. No, tady u toho stromečku. Tamhle jdem. To je Finsko. Kolik jsme? Tak jsme tak 400, no. Stačí. No, v noci foukalo. A já, jelikož mám vítr rád, jsem to moc neutemoval, ten stan. Takže mám komplet vaření pod sněhem. Tady v předsínce byla díra na nohy, není tam nic. Aspoň lopata čouhá, no, takže takhle. Pohoda.
Hodně foukalo, hodně sněžilo. No, jak to dopadá. A docela teplo. Asi z Ales. Další studené ráno na dálném severu, Matějůvstan. Slunce, který vyšlo, je asi 9 teďka. Kuba už maká dobře, si dělá záchod. Jo, já měl záchod tady, akorát, že už tady není. Přes noc foukalo, záchod je zafoukaný. Tamhle je sobý plot. Orientační bod. No, docela hezky, chází slunce, 9 pod nulou. Celkem pohoda. Co jestli? Propadá se to hodně. Ale máme to. To zmrzlý. Chceš něco Šárce vzkázat, Kubo? Já si tady na pláni chodím. Tak to je hezký. Já si tady na pláni chodím v pohorkách bez sněžnic. Tyhle. Upouštět svým dětem, aby viděli, kam pojedem příště na dovolenou. To je hezky, ne? Ale kopeček, vrcholek, má to 400 asi. Velká věc tady na dálným. Spánek venku byl. Počkej, jsem zamlžený. Máme Matěj. Zývá. Dobrý den. Mám tě tam snad, jo? Zdar. Nechce se nám vstávat, no. Vole, podívej, vole, ty se probudíš a teďka vidíš tady tu zimní nádheru, celý údolí. Jo, škoda, že se zatáhlo. Poslední noc v divočině. A jdeme se kouknout, jak kdo vaří. Tohle je můj setup. Skvělou konvici, 2 litrovku. Tady je
Primus. Zrcátko mi ukazuje, jak se vede plamenu. Tohle je bomba. Odstíněná. No, tak. No, koukneme se na Matěje. Matěj, ten už má večeři. Už večeříš, Matěji? Ale luxusně. Můžu ti udělat takhle záznam? Ten má setup tady, no jo, ty vole. Takhle na čaj, víš, jako... Jo, ty král, no to je paráda. Primus taky chválím, děkuju. No, ještě na Kubu. Jsme si vyšlapali takhle cestičky, aby vůbec jsme bez sněžnic či lyží, je hodně sněhu, mohli chodit. Tady máme největšího labužníka. Dvojitý hostinec. Dvojitý dobrý hostinec. Ty jo, nevypadá to špatně, člověče. Ty vole, s testem to bude úplně... Ale ty vole, sotva se to tam vešlo. No, tak to je jasný. Z začátku to bylo dost strašidelný, ty vole. Myslím, že je to všechno vycákán ven. No dobrý, chceš něco povědět? Jako, jo, já myslel od tebe. Co zaznamu? Jsem všechno řekl důležitýho. Dobrý, tak jo. Já to správně, protože mu ta pára nejde do stanu, jo. To nechceme mít páru ve stanu, ta se pak vystráží a je z toho sníh a ze sněhu, když Správně. dopadne na lidskou kůži, tak je voda. A voda je studená a to nechceme. No tak jo. Můj výhled ze stanu po ránu, nádhera. Slunce svítí, na chviličku. Ale Matěj stan. Někde venku je Kuba. Poslední den. Rodíme řeky a tak. To tu hezký, už scházíme do nížiny. Loučíme se s divočinou. Těšíme se na party v Papaně. To je místní nejlepší výčep. No, ostrej. Master Hunter Cold Steel. Polský? Cold Steel Amerika, pičo. Takže. I s houbou to spálíme. To je choroš. Cíl cesty je Papana, nejlepší knajpa na dálném severu. Zdaleka nejlepší, skoro jediná. Sedíme na stole štamgastů samozřejmě, jako vždy. A dáme si tady timelapse. Konec vejletu. Konec vejletu. No, vůbec, bída. Moc se najet v Papaně včera. Tak je burger, 10 piv. Čtenář, no. Takže končíme s Ivalem. To je +5, takže to ne. Jedeme pryč. Jedeme domů. Něco. Jedeme domů. Jo. Aha, čínská invaze. Rok draka.